Zpravodajský kanál 11 se vám aktuálně hlásí. Jedeme sem natočit krizovou situaci. Všichni mě poslouchejte, hej! Připravte se na den plný nejlegračnějších seriálů. A je to chvíle, kdy někdo z nás omdlí? Toč! Ať všichni slyší náš smích. Den smíchu. 1. dubna od 14 hodin na Disney Channel. Tahle práce má svoje výhody.